Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu bych vám chtěla někoho představit. Jak už někteří z vás z Instagramu ví, tak mám nového koníka a tady na YouTube ho ještě neznáte, takže vám ho dneska představím a vezmu vás na náš první společný trénink. První vám teda řeknu nějaké info o něm a pak vám ho ukážu. Takže celým jménem se jmenuje Aurora de Vanilla Princess. Narodila se 4.10., je to vlastně den, kdy jsem ji dostala, nebo vlastně kdy mi přišla, rok 2017. Plemeno je American Paint Horse a původem je z Finska. Tak a já už vás nebudu dále napínat a konečně vám ji ukážu. Takže můžete přivítat Vanilku. Je to teda přezdívka, kterou jsem jí dala. Abych na ní nemusela volat furt Aurora, tak jí budu třeba říkat občas Vanilko. A ještě z druhé strany. Je to teda koník od Goethe Marvy. Vyhrála jsem ji v aukci. A to by bylo asi všechno k infu o ní. A ještě vám ukážu uzdečku, kterou jsem si k ní nechala vyrobit. Ještě teda k té uzdečce bych chtěla vyrobit nějaké hezčí otěže, protože z těch, co mám, tak se mi úplně k téhle uzdečce žádné nehodí. Ale ukážu vám teda tu uzdečku. A to je teda moc krásná. Takhle vypadá. No a já si ji teda půjdu nachystat. A jdeme na trénink. Takže my jsme opět na našem starém hřišti, ale já si jízdárně. A jedu teda nachystat nějaké kavalety nebo menší skoky a uvidíme, jak ti to půjde. Takže my jsme teďkom doskákali a já vlastně vždycky při tom doskoku jsem dopadla na tu nohu, kde mám ten zlomený prst. Sice už je to lepší, ale prostě při tom doskoku mě to pořád bolí. A nevím, prostě dala bych tomu radši ještě čas. Jako správně bych asi neměla skákat vůbec.
Ale chtěla jsem to zkusit a pořádně to bolí, takže pořád nějak jako extra skákat nemůžu. Takže jsem se rozhodla, že se asi ještě půjdeme projít někam kousek, aby si jakoby tady zvykla na nové prostředí a tak. Takže půjdem asi někam se projít do lesa. Takže to jdu schovat a pak se vám ozvu. Takže my už jdeme. No, ten prst mě začal teďka celkem dost bolet, takže to asi není úplně nejlepší nápad. Ale já se prostě bojím, že jakmile budu chtít zase začít skákat, třeba 100 cm a tak, takže prostě mi to nepůjde. A nevím, prostě se bojím, že už mi to nepůjde, že budu muset se to znovu prostě učit a tak. Takže uvidíme, no. Plus poslední dobou mám pocit, že jsem přišla prostě o dost lidí, kteří se mnou chodili na tréninky a tak. Třeba, jak jsem říkala v minulém videu o jednu moji kamarádku, která už teda skončila. A potom samozřejmě mám kamarády ze závodu, ale ti zase většina z nich bydlí celkem daleko. A prostě s lidma ze školy se o tady to podělit nemůžu. Takže prostě většinu času na trénincích, výšťkách a tak prostě trávím sama a jako ne, že by mi to nějak extra vadilo, jako jo, někdy je prostě lepší, když může být člověk sám, ale nevím, prostě chybí mi tu někdo, komu bych fakt mohla věřit a prostě nějaký fakt jakože real friend. Mám prostě pocit, že momentálně nikoho takového nemám. Takže je to takový prostě celkem smutný, když pořád musím chodit někde sama. No a my už se pomalu vracíme domů, protože mám pocit, že už se začíná trochu stmívat. A nechci být v lese sama po tmě. Tak a my už jsme doma.